V momentě, kdy došlo k tomu vypovězení smlouvy, tak ten její požadavek 2 miliony euro, to není, ten prostě není založený vůbec na něčem jiným, než na tom, že chtějí toho hráče zlikvidovat. Ukončit mu kariéru, zničit ho, jako vymazat ho z mapy fotbalový a v podstatě jako řekněme lidský. A to není nic, za co bych si měl asi Spartu vážit. Už 2,5 roku čeká na finální verdikt spor záložníka Martina Haška s pražskou Spartou. Podle sboru rozhodců fotbalové asociace jim měl za rozvázání smlouvy zaplatit 20 milionů korun. Kauzu však řeší mezinárodní sportovní arbitráž. O tom, v jaké fázi nyní případ je, o angažmá v tureckém Erzurumsporu, ale i situaci svého druhého syna Filipa, který se nerozešel v dobrém s Bohemians, hovoří ve speciálním videorozhovoru trenér Martin Hašek starší. Martin, jak to nyní aktuálně vypadá s případem váš syn versus Sparta, který řeší, nebo možná neřeší teď mezinárodní sportovní arbitráž? No, tam je to vcelku jednoduchý. Proběhl sbor rozhodců, pak odvolání k sboru rozhodců, následně odvolání na mezinárodní sportovní arbitráž do Švýcarska v Lozán a tam měla rozhodnout jako definitivní rozhodnutí, které budou muset obě strany přijmout. Měla rozhodnout do dubna tohoto roku. V dubnu jsme dostali na konci dubna vyrozumění, respektive naše Martinova právnička, že se to posouvá do července a v červenci zase se dostalo rozhodnutí, že se to posouvá do listopadu. Takže teď máme září, takže zhruba za 2 měsíce by mohl být výsledek, pokud to zase nebude posunutý. Já to nechám určitě na nich, nicméně je pro vás nebo pro Martina představitelné, že by při nejhorším, kdyby to pro něho špatně dopadlo, měl platit částku třeba v hodnotách vlastně 10 milionů korun? Jak byste to vyřešili? No tak ono to nemá zase, to je potřeba vysvětlit, jo. To je z příjmu, který, to by se platilo z příjmu, který on by viděl ve fotbale. To nemá exekuční rozměr, nebo jak se to nazývá, jo. Čili, že by se nestávalo na majetek vlastně, který nastávající majetek, ale fotbalu. Ale musel by to platit ze svých příjmů, který by viděl ve fotbale v budoucnu, což v takovýhle výši, kdyby to mělo být, tak to by pravděpodobně asi do konce kariéry ani neviděl, takže pak by si musel asi položit otázku, jestli vůbec jako má smysl ve fotbale pokračovat. Mm-hmm. Z logiky věci. Ale je to otázka pro něj, nejde to otázka pro mě. Mm-hmm. Jsme se takhle jako nebavili. My pevně věříme, že pokud prohraje, takže ta částka bude, zase máme informace, že jakým způsobem dopočítává mezinárodní sportovní arbitráž, z čeho vychází, jakou má metodiku pro výpočet toho, jak to nazvat, pokud to asi není ten přesný termín, ale ty náhrady, tak tam se bere v úvahu, za kolik peněz ten hráč do klubu přišel, na jak dlouho měl ještě smlouvu, jaká byla výše jeho smlouvy a ten mechanismus je, čím za víc přišel, tím vyšší je ta částka. Čím vyšší byla jeho smlouva, ta výplata, tím vyšší je ta částka. Čím víc času zbývalo do konce smlouvy, tím vyšší je ta částka. No a u Martina to bylo, Martin přišel za 3 miliony korun, to je 120 tisíc euro z hlediska mezinárodní optiky. A to ještě, pokud to budeme tak brát, protože předtím za něj Sparta 120 tisíc euro zaplacen dostala od Bohemky, čili tam si jenom vzájemně si ho vyměnili a vlastně je z toho nula. Jeho smlouva byla, když podepsal do smlouvy, tak bylo to 250 tisíc korun hrubého, to je nějakých 10 tisíc euro, což zase z hlediska mezinárodní optiky je v rámci nejvyšších soutěžích je velmi, velmi podprůměrné číslo. A co se týče toho konce smlouvy, tak tam je to, on v podstatě v momentě, kdy dával tu výpověď, tak byl někdy teď nemyslí březen nebo duben, to znamená, že nejbližší přestupní období bylo v létě, kdyby Sparta mohla prodat a to měl rok do vypršení smlouvy, čili to je doba, kdy to není dlouhá doba, která by měla dramaticky navyšovat výši té částky, spíš naopak, spíš jako ji ponižuje, protože už tam moc času nezbývá. Rok před vypršením smlouvy většinou kluby hráče prodávají, aby ještě aspoň něco za něj dostali, protože půl roku před vypršením už hráč může bez problému podepsat novou smlouvu někde jinde a s tím půlročním zpožděním a
neporušuje tím žádná práva ani povinnosti. Ať už je tím v uvozovkách viníkem. Možná bych to měl dokonit, takže ta výsledná částka na základě této metodiky by měla být významně, kdyby prohrál, tak by měla být významně nižší, než je ta, kterou určili čeští arbitři. Ty, jak k tomu došli, to vědí jenom oni. Ať už za to může kdokoliv, když to řeknu velmi jednoduše, může se nějakým způsobem změnit ten třeba váš vztah ať už ke Spartě, anebo třeba k některým lidem z vedení Sparty, protože muselo to poznamenat asi. Tady bych asi nepoužíval budoucí čas, čili že to může změnit, tak v budoucnu ne, ten už to změnil. Tam je jednoznačně ve spoustě lidí, a už jsem to někde v nějakém rozhovoru říkal, ve spoustě lidí, kteří ve Spartě v té organizaci jsou, tak ty mě nesmírně zklamali. Byli tam prostě kamarádi, kteří už kamarádi nejsou a nikdy nebudou. A ta organizace jako taková vlastně je to spor dvou stran. V tom sporu je to jako řekněme, když manželé se rozvádějí, tak vždycky, když si poslechneš jednoho, tak ti to připadá, že je v právu, pak si nezávisle, pak druhýho, ten je taky v právu. A vždycky jsou tam nějaký, řekněme, procenta a tak dále. A vždycky jsou v tom namočený oba dva. Takže já nebudu teďka říkat, že Martin je čistý jak Lilie v tom případu a všechno mu způsobila Sparta, všechno to špatný, negativní, že Sparta za to může, to vůbec ne. Ale zároveň si myslím, že reakce Sparty na to, že Martin neodjel na soustředění a to všechno, co následovalo, byla naprosto nepřiměřená a neodpovídající celým těm okolnostem, to znamená to, že Barti tam hrál, jak tam hrál, kolik je stál, kolik bral, že to je odchovanec a ty souvislosti. A ve finále i to, že je to můj syn a já jsem 16 a půl roku pracoval pro Spartu a to, jak se Sparta zachovala, jakým způsobem. A v momentě, kdy došlo k tomu vypovězení smlouvy, tak ten její požadavek 2 miliony euro, to není, ten prostě není založený vůbec na něčem jiným, než na tom, že chtějí toho hráče zlikvidovat. Ukončit mu kariéru, zničit ho, jako vymazat ho z mapy fotbalový a v podstatě jako řekněme lidský. A to není nic, za co bych si měl asi Spartu vážit. Mně to připadá mi to naprosto nesmyslný, nepochopitelný a to už se stalo, to nejde změnit. A já teďka se jenom snažím, abych nespojoval jméno Sparta, toho klubu, té tradice. Já jsem rád za Spartu, 16 a půl roku jsem docela pro Spartu, abych to nedával dohromady s těma lidma, kteří tam jsou a kteří za tu situaci jsou spolu zodpovědní, nebo zodpovědní. Ale vlastně dokud tam ty lidi budou, tak asi ten můj vztah ke Spartě bude, už zůstane chladný. A doufám, že se změní potom, až tam ty lidi nebudou, že se vrátí do toho, jak to bylo předtím. To znamená, že jsem se cítil jako Spartan a Sparta byl ten můj klub, ten v tom srdci. Já jsem to myslel tak, že pokud ten případ se uzavře a třeba ve váš prospěch, jestli je možné ty rány nějakým způsobem zacelit, nebo se pak třeba přes to přenést? No, snažit se přesto přenést, to je to, co celou dobu dělám. Takže abych to znamená přenést, abych, když se o tom bavíme, abych necítil nějaké vnitřní rozechvění. No a určitě, když už to bude definitivně rozuzlený, tak asi to bude snažší se toho definitivně zbavit. Ať už to dopadne jakkoliv, ale teď, když jsme v tom období toho čekání, tak to jednoduchý není, no. Ale byl bych rád, abych vlastně jako odpustil všem ve smyslu, ne, že nebudu vnímat to, co se všechno stalo, a to nechci tady rozvádět, ale že to nebude škodit mě, no, že to přestanu mít, jak se říká, v žaludku. Váš syn Martin má za sebou sezonu v druholigovém tureckém Erzurumsporu. Jak hodnotíte tuhle etapu, která přišla po takovém SOS působení v Německu, bych řekl? Jak se na to díváte? Tak vůbec to, že se bavíme o Erzurumsporu, to je samozřejmě má souvislost tady s tím soudním případem, o kterém se bavíme, jo, protože to postavení hráče v momentě, když dá
když dá hráč výpověď, a zase to možná nikdo neví, tak uděláme, řekněme, takové malé školení pro posluchače nebo diváky. Když hráč dá výpověď z profesionální smlouvy, která je platná, protože si myslí, že ten klub porušil nějaký pravidla, že na to má právo, nárok dát výpověď, tak ten fotbalový svaz je povinen to akceptovat, zaregistrovat a hráč je v podstatě druhý den volným agentem takzvaně a může podepsat smlouvu do jakéhokoliv klubu chce. Ale, je tam ten moment, že ten jeho klub, kde tu smlouvu rozvázal, v tomto případě Sparta, řekne, ta smlouva byla vypovězená protiprávně a vyvolá ten v tomto případě v Česku sbor rozhodců. No a ten hráč může někde hrát, ale on pak může prohrát ten spor, který se dá odvolávat až po to Švýcarsko, ale on ho může prohrát, ale zároveň ten sbor těch rozhodců, řekněme, nebo až to Švýcarsko, to je jedno, kdo bude ta finální stanice, většinou i to až to Švýcarsko, když se nedohodnou, tak může říct, že ten klub zneužil, ten jeho nový klub, že zneužil toho, že on protiprávně vypověděl smlouvu a může od 0 do 100% dostat tu pokutu ten nový klub. Jo, čili takže abych to byl asi jen úvod na to, že ty kluby, který pak jako Martina měli zájem, tak když vlastně zjistili tu situaci, jaká je, a on těch nabídek měl jako spoustu, řekněme, tak všichni cukli, protože byli zastrašený tou situací, tou částkou 2 miliony euro a tím soudem a tak dále. No a ten hráč vlastně, jako je pak pro něj složitý to angažmá sehnat. Takže to, že on po 3/4 roce sehnal ten Würzburg Kickers, druhou Bundesligu, to bylo velmi důležité a byl to takový malý zázrak, protože ty do toho šli s tím rizikem. A on tam asi hrál asi 5 měsíců, Martin, že Würzburg, ale byl beznadějně poslední, když už ho kupoval a taky se stoupil. No a pak už najednou máš situaci, že za rok a čtvrt ten Martin hrál ani 12 zápasů v Kickers, jinak nehrál, má před sebou soud, ten soud ještě tam je to riziko a vlastně není jednoduchý se hnat angažmá. Jo? A vlastně ve finále ještě pořád nevíme, na čí straně je právo, na čí straně byla právo, protože to není rozuzlený, to bude rozuzlený, až ti Švýcaři řeknou, no ale to už je to dneska 2,5 roku. Mhm. Takže vlastně, čím to chci říct, je hráč, když s ním klub vymete, on pak získá právo prostřednictvím toho soudu, tak ho získá po 2,5 letech, ale těch 2,5 letech mu někdo nemusí vůbec dát kontrakt. To znamená, že on pak bude zjistit se, že byl v právu, ale on má po kariéře, protože 2,5 roku nehrál. Tím jinak chci říct právě, v jakým postavení jsou hráči vůči klubům. Hráči jsou podřadným postavením vůči klubu a kluby si s nima můžou dělat v podstatě, co chtějí. Můžou si je přeřezat do Bčka a zamít s nima, řeknou, když bezcharakterní, jdeš do Bčka. A když mu plně vyplatu tady v Česku, tak je můžou tam nechat třeba 3 roky a úplně je zničit. A ještě to je podle práva. A ještě si udělej PR na to, že jim ještě všichni budou tleskat. A ty hráči v podstatě mají takový postavení, že nemají šanci. Určitě by to mohlo změnit ten moment, kdyby hráči se stali zaměstnanci, tak jako je to všude ve světě. Ale tady proto v tom fotbalovém prostředí není vůbec žádná vůle. Nakonec teda pak potom v Würzburgu získal Martin angažmá v druholigovém Erzurum sporu, který se stoupil z první ligy a měl hrát o postup, což v tu chvíli bylo zaplať pámu zase za to. A skutečně o ten postup hráli, skončili až v baráži, ale přes baráž neprošli. A Erzurum spor vlastně dvě přestupní období neotevřel to transferový okno, respektive nemohl se ho zúčastnit, protože má dluhy z historie, z minulosti, takže je musel uhrazovat. Údajně už zbývá jenom 1 milion euro, asi z původních 4. Nicméně neotevřel ani teď v létě, a tam skončila spoustu hráčů smlouva, takže Martin teď je v klubu, který nebude hrát o postup, ale bude hrát o sestup, protože odešli hráči ze základní sestavy, ze širšího kadru a nemohli nikoho doplnit. Čili brali dorostence, brali hráče, co sami měli někde na hostovačkách a tak dále. Dokonce tam snad vyjednávají s hráčem, který tam za ně hrál, už rok nehraje fotbal a u něho znovu oslovili, jestli by nechtěl hrát fotbal. Taková je ta situace, protože nemůžou přivést hráče zvenku, ale pevně věří, že na 99,9 odevřou to transferové okno v zimě a v zimě se doplněj a já jako zvenku tvrdím, tak jak tomu z toho vidím, že doufejme, že budou mít dostatečný počet bodů, aby, když se v zimě doplně, aby to stačilo na to, aby z té druhé ligy nesestoupili.
což by byla lepší varianta. To, že budou hrát o postup, to prakticky vylučuju. Nicméně Martin má smlouvu na rok, takže on dojede smlouvu a pak bude volným agentem. Nicméně, co se týče té sportovní stránky jeho kariéry, dá se říct, co mu to dalo nebo vzalo v Erzurum Sporu? Co se týče jako postupu jeho sportovní kariéry, tak ten sport se Spartou jeho kariéru samozřejmě jednoznačně zabrzdil nebo zvrátil nebo řekněme poslal na nějakou vyhýbku a on je tak dobrý hráč, že hrát v mužstvu druhé turecké ligy o záchranu obecně, teďka to není jako nic konkrétního proti tomu konkrétnímu týmu, tak je výrazně pod jeho možnosti. A já si myslím, že každý, kdo se díval, když byl ve Spartě, viděl tam jeho působení, tak s tím musí souhlasit. A nespolehli jste příliš na to, že se třeba povede přestup do nejvyšší turecké soutěže, že to bude jenom taková jakoby stanice dočasná? V tom Martin v momentě, kdy přestupoval do Erzurumspor, v to pevně věřil, že po roce by se tam mohl posunout. Ale nestalo se tak. Má smlouvu ještě na rok, takže tam je ten moment, že by se museli ty kluby nějak dohodnout. On měl 5 gólů, 5 asistencí z pozice osmičky, to znamená útočíš, bráníš, takže ty čísla byly, řekněme, dobrý, nebyly úplně jako top, to by musel být vyšší, ale dobrý, rozhodně tak dobrý, že byly nejlepší ze všech těch středních záložníků té druhé turecké ligy na té pozici. Co se týče ještě do toho naběhaných kilometrů, to je úplně on v jiný lize, než ty hráči v Turecku běhají. To je tam se běhá poměrně významně méně třeba než v Česku a Martin byl absolutní top v Česku. Jo, takže co se týče těle čísel taky, přesto žádný dohodě do nejvyšší soutěže nedošlo, takže bude doufat, že se tam dostane teď v průběhu téhle sezony v zimě, anebo případně, až mu skončí smlouva, pokud se nestane něco jiného, nikdo neví, co přinese fotbal. Mm-hmm. Váš druhý syn Filip, který odešel z Bohemians, hrál ve druhé řecké lize ve Volosu, pak se byl na Slovensku v Pohroně. Jak je to nyní s ním? Nebo bude? Zase bychom to viděli v souvislostech. Filip rok před vypršením smlouvy Bohemians nabízelo prodloužení smlouvy. On odmítl, nabízeli mu ho znova. On odmítl s tím, že vysvětlil, že situace v té době probíhal soud s Martinem ještě na té české úrovni, takže tady byla velmi negativní atmosféra vůbec vůči jménu Hašek. Navíc já jsem byl trenérem Bohemky, který byl odvolaný, takže on se tam vracel do Bohemky s tím, že ještě přicházel do prostředí, který řekněme nebylo úplně pro něj nastavený vstřícně, nebo jak to nazvat. Prostě cítil to tak, že na něj ta kauza dopadá, že by tam byl zase jako syn trenéra a tak dále, takže chtěl tam odsaď pryč. Celku logicky a chtěl i nejlépe úplně mimo český prostor, protože tady ten tlak na to, Sparta si to ošéfovala, řekněme, z hlediska médií. Martin nekomunikoval s médiima, takže lidi byli krmeni jednostranně informacema. No pak je to možná jeho chyba, ale... Já to jen konstatuju. Lidi prostě... Ten postoj, že on byl Filip Hašek, bratr Martináška, syn Martináška, trenéra Bohemky, který tam byl vyhozený, takže on se tam necítil komfortně v tom prostředí, takže logicky chtěl tam odsaď odejít. A když už odejít, tak nejlépe úplně z Čech, protože tady to je velmi malý rybníček a ty vlny se tady takhle šíří všude. Takže vcelku logicky. No a bohužel ale v českém prostředí se, když klub nabízí hráči smlouvu a hráč jí chce dodržet, ale pak chce odejít, což Filip chtěl. Chtěl trénovat naplno, hrát, pokud možno co nejvíc, dodržet smlouvu a pak odejít. Tak v českém prostředí, nechci říkat, že úplně vždycky, ale velmi často, a nevím přesně na základě čeho, někdo jo, někdo ne, tak tě ten klub začne vydírat, takže ti řekne, buď to podepíšeš, anebo budeš na tribuně. A nebo buď to podepíšeš, anebo půjdeš do Bčka. Takže v Filipovém případě to bylo, buď to podepíšeš, anebo budeš na tribuně. Filip říkal, já opravdu podepsat, teda nechci. Pochopte to, ten můj postoj, já chci pracovat, tady smlouvu dodržím, budu dělat všechno, jak mám. No ne, budeš na tribuně, no když pochopili, že to myslí vážně, protože je to i taková nátlaková hra, abys přeci jenom podepsal, když pochopili, to myslí vážně, ozvali se Pardubice s hostováním,
Filip první liga, tak by tam šel na hostování rád. Jenomže Bohemka ta s tím souhlasila, ale musela se zeptat Sparty, protože Sparta měla 50% práv na Filipa, stejně jako předtím na Martina. Takže Sparta z nějakého, řekněme, mně je těžko pochopitelného důvodu, ale nacházím tam jedině na schvál, že to je brácha Martina, protože jiný důvod si nemůžu představit, protože ten Filip je vůbec nemohl zajímat, jako z hlediska jejich, a oni mu prostě neumožnili, nedali souhlas k tomu hostování. Aspoň takový mám informace, jestli se pletu, tak se omlouvám, ale já mám takovýhle informace. Takže Filip zůstal v Bohemce na tribuně a když přišel 5. ledna na trénink, půl roku před vypršením smlouvy, tak mu oznámili, že ho přerzou do Bčka. Takže celý půl rok absolvoval v třetiligovém Bčku Bohemky, no a pak odešel do Řecka po roce, kdy vůbec nehrál fotbal, no, takže pak se to začne jenom kupit, no. Tam přišel do klubu, který, to ani ten nemůžu říkat do kamery, jak to tam fungovalo, to si netroufnu říct. Takový střelec nejsem, takže po půl roce zase na Slovensko do první ligy, ale pohroně smlouva na rok a půl, ale po půl roce vlastně sestoupilo. Takže jel na zkoušku do Turecka, do Erzurumu. Do Erzurum Sporu. Na té zkoušce obstál, Erzurum Spor o něj projevil zájem a doufal, že otevře to přestupové okno, doufal až do posledních dnů, ale neodevřel. Takže Filip tam zůstal v podstatě teďka, řekněme, v nějaký situaci, kdy je v klubu, trénuje tam. A dohoda je taková, že tam bude pokračovat do konce podzimu a že v zimě, až otevřou transferový okno, že si jim podepíšou smlouvu a do té doby tam musí vydržet jenom jako tréninkový sparring. Nemůže hrát zápasy, nemůžou ho zaregistrovat. Takže taková je teďka situace Martina a Filipa. Takže jsou tam spolu bráchové a doufají, že udělají co nejvíc bodů a že v zimě se otevře to okno a že Martin vlastně se, Filip se přidá do týmu k Martinovi a že budou moci třeba zahrát zase spolu tak jako Bohemce. Martin, jste opakovaně řekl, že už by v Česku vlastně vaši synové nehráli, tak není to moc velké odstřižení, když beru v potaz to, co se dělo, nebudu stranit žádné straně, ale přece nezavíráte si vy sami třeba dveře k působení v Česku? Nebo je to tak pořád? Vy sami, to je, kluci to takhle cítěj a já jen říkám, co oni cítěj. Samozřejmě život je neustálá změna, je možný, že člověk někdy přehodnotí díky té životní cestě zkušenostem, který nabere, nebo se nějaké věci změní v tom základu, tady v tomto případě ve fotbalovém prostředí. Takže já to jako kategoricky nevylučuju, ale jsem přesvědčený, že ta pravděpodobnost je jako malá nebo nízká. Protože jo, když něco prožiješ, tak si to nějak jako vyhodnotíš a když to vyhodnotíš, tak máš to promyšlený, tak zase to jako lusknutím prstu zase nepřehodnocuješ. Ale jak jsem řekl, když je dlouhý čas a dojde tam nějakým změnám těch základních nastavení, tak se to třeba stát může, ale oni ani nemají ambici nějak ve fotbale pokračovat po kariéře. Jo? To znamená, já jsem třeba věděl, že chci být trenér a kluci takhle neuvažujou. Asi když vidějí mě a co to obnáší, tak asi mají takový dobrý příklad, aby trenéra nedělali. Takže oni neuvažují, že by po kariéře ve fotbale zůstávali. Takže jde čistě o tu jejich profesionální a tu si oni jsou vybavení jazykově výborně a už jsou jiná generace, než jsme byli my, takže oni můžou být klidně celou tu ve světě, celou tu jejich sportovní kariéru. A nebo jsou připravení případně jako, oni vědí, jsou inteligentní kluci, oni vědí, že ta kariéra jednou končí a někomu končí 35, někomu ve 30 a někomu třeba 25. Někomu ještě dřív, když třeba se rozhodne, anebo když se třeba zraní. Takže to je věc, dneska je to tak a zítra je to jinak. Oni jsou připraveni na všechny varianty.